Pojď, pojď! To blbec, co dělá? Jaká robačka, ty vole. Přední se nejde, jo. Co že se kurva nehne? Jo, však divíš se, vole, cudni s ním dozadu. Aha. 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 Jasné. No, ty piči, se tady jaký návalo, Jasné, vole, já se nedivím, že se to nejde, kurva. Počkej. Taka? Teď ještě pojede možná. Počkám. No to je traktor, ty vole. Jak se to zanimilo, ty vole, úplně. A to... Počkej, stůj. Vole.